Čau. Vítám vás u dnešního videa. Je to trošku divný, sedět zase po dlouhý době před kamerou. Dal jsem si trošku pauzu od YouTube. A já vás vítám u tohle videa. Dneska to video chci pojmout trošku, jak to říct, serióznějš, protože vám tady chci ukázat nějakou moji cestu za poslední asi 3 měsíce. Trošku to zní, jak kdybych se připojil k nějaký sektě, ale nebojte, nebude to o takové cestě. Už nějakou dobu na mě tady na YouTube působí nějaký motivační videa, nebo videa, který mě tak nějak trochu ovlivňujou. Bylo to teda hlavně video o půlmaratonu a maratonu Davida Lu. Nějak mě prostě tyhle dvě videa a i spoustu dalších namotivovalo na to, že bych chtěl běžet závod. Běžet závod, to se může jevit jako dost jednoduchý, jako quest. Já jsem se i ze začátku myslel, že to bude dost jednoduchý a rozhodl jsem se, že poběžím 10 kilometrů skrz Prahu, Ranček závod, Birel Grand Prix. Říkal jsem si, jo, 3 měsíce nebo cca 100 dní na trénink je přeci super a je to strašně dlouhá doba. Postupem času mi to začalo docházet, že to není úplně tolik času, kolik bych chtěl, ale dobře, máme 100 dní na přípravu. Začal jsem, myslím, že to bylo 29. května, kdy byl vlastně můj první trénink a každý ten trénink jsem se snažil dělat takovýhle fotky, které vám to vlastně jako nabídne, sami jako hodinky, na který si to měřím, vám nabídnou takovýhle jako takovýhle docela hezkou koláž, tak jsem to dělal na každý, nebo skoro každý trénink. Takže tady máme prostě spoustu takovýhle fotek. Ale teda první trénink, uběh jsem nějaký 4 kilometry a všechno vypadalo, že bude super. Dokonce jsem začal chodit 2x až 3x týdně běhat. A všechno se prostě jevilo fakt krásně, prostě po škole krásně, prostě unavený jsem si šel zaběhat, měl jsem za sebe dobrý pocit, byl jsem rád, že jsem něco udělal pro sebe a zároveň jsem se těšil ten závod. Dokonce jsem si i zkoušel dělat proteinový drink, což jsem vám natočil, pokusím vám to sem prostřihnout. Bylo to těsně po běhu, takže se nedivte, jestli tam budu trošku mimo. Tak jo, právě jsem doběhnul svůj první trénink, uběhl jsem nějaký asi 4 kilometry a dneska tady mám shaker, z kterého se teda ještě napiju. Takže dneska je to vlastně poprvé, co si budu dávat protein rozpustnej. Mám tady nějaký takovýhle čokoládový, tak ho jdu zkusit. Tady píšou, že na 200 ml dvě odměrky, tu odměrku mám vlastně tady. Myslím si, že to podle mě bude jakoby moc toho proteinu, takže se to možná bude ještě ředit potom to. Já zkusím nejdřív první odměrku, jestli mi jedna odměrka na 200 ml nebude jako stačit. Takže to zkusíme nějak. OK, zkusím. OK, to není špatný, ale asi tam doleju vodu. Teď tam máme něco málo pod 600 ml. Zkusím to ještě teda promíchat. Je to jako, asi si to nebudu dávat po každém tréninku, to asi určitě ne, protože to není až tak, jak jsem čekal, ale ta čokoláda tam je cítí úplně v pohodě. Takže tak, já doufám, že se vám tady můj taste test protein drinku, nebo proteinu vlastně celkově líbil. A můžeme klidně dělat víc takovýhle taste testů. A já si to jdu vypít a pokračujeme v videu. Kvůli běhání, což teda už jsem v jednom videu říkal, tak jsem si koupil i boty a to video máte, myslím, že tady v kartě, doufám. Takže jsem si kvůli tomu koupil i boty a začal jsem v nich běhat samozřejmě. A byly to jako v pohodě boty, takže pokud chcete něco vědět o tom běhání ještě víc, tak se běžte podívat na tomto video. Ale potom přišlo něco, co jsem jako čekal, že přijde, ale nečekal jsem, že to bude až tak špatný. Jo, dobře, velký nápis prázdniny, pane bože, teď prázdniny jsou super. Ano, jsou, ale pro mě to bylo jako dost špatný, protože běhat jsem chodil hlavně proto, protože mě to bavilo. A měl jsem na to čas po škole a prostě chtěl jsem se odreagovat po škole a nevím, prostě jako mi to přišlo jako super, prostě kámo, měl jsem těžký den ve škole, pojďme si to prostě vyběhat. A teď nebylo jakoby co vyběhat, prostě byly prázdniny. Bylo volno, nic jsem nedělal.
ale neměl jsem žádnou jako motivaci si zaběhat. Nebylo něco, co bych potřeboval prostě, hele, potřebuji si srovnat mé myšlenky, pojďme si zaběhat. To tady prostě nebylo. A to prostě pro mě byl fakt velký problém. Potom jsme vlastně různě cestovali, byl jsem v Itálii, z čehož bude vlog, ale je to pro mě tak velký projekt, že prostě mi chvilku trvá, než to sestříhám. Už to stříhám 2 měsíce a dobře stříhám. Stříhal jsem to asi třeba 3 dny, ale pořád se k tomu nějak nedokážu dostat. Ale prostě jako v Itálii jsem samozřejmě neběhal, ale zase jsme tam za asi 10 nebo 9 dní nachodili něco kolem 119 tisíc kroků. Což je podle mě docela dost, protože jsme nějaký dny překonali i 20 tisíc kroků. Některý dny teda byly slabší, ale prostě tak nějak jako jsem se udržoval prostě v kondici, dejme tomu, a prostě jsem pořád jako chodil. Potom jsme se vrátili do Česka, jel jsem do Amstru, kde teda mě můj taťka vyhypoval, a šli jsme si ráno zaběhat, uměli jsme asi 6 kilometrů a v tu dobu jsem začal mít pochybnosti o tom, že bych to jako zvládnul uběhnout. Protože už jenom těch 6 kilometrů byla fakt dlouhá vzdálenost a už po těch 6 kilometrech jsem byl fakt na tom špatně. Takže v tu chvíli už nějak přišel ten zlom, kdy jsem si říkal, tyjo, uběhnu to? Je to možný vůbec, abych to uběhnul s tréninkem za 100 dní? Pak jsem teda i bohužel byl týden před začátkem školy, jsem byl nemocný, takže jsem taky nebyl běhat, pak jsem byl podle mě jednou. No a potom přišla další věc a to je začátek školy. Nechci se tady vymlouvat, že bych jako byl nějak extra produktivní, ale bylo to nástup na novou školu. Bylo to něco novýho a já jsem se toho strašně bál. Teď už vím, že to je jako super. Našel jsem tam skvělý lidi a jsem za to strašně rád. Takže ten začátek školy byl taky dost náročný a bylo září a 7. jsem to měl běžet. A já jsem neměl natrénovanýho, že vůbec nic. No a pak se prostě ten týden nějak rychle utek a bylo 7. a já jsem měl běžet závod. Teď vám řeknu, jak ten den nebo ta část dne probíhala. Jako necítil jsem se nějak, že bych jako to neměl uběhnout a těšil jsem se na to, protože to byl můj jako první větší závod, protože dřív jsem běhal orienták, což bývalo kolem těch 6 kilometrů, ale bylo to lesem, kde jsem dost často šel, protože mě to běhání lesem moc nešlo a proto jsem dělal orienták samozřejmě, jo, výborný nápad. Ale jako největší závody byly tak 3 kilometry, což byly ty DM běhy, které jsou vždycky součástí půlmaratonu nebo maratonu. No a tohle bylo 10 kilometrů. Jako říkal jsem si, tyjo, bude to dlouhý, ale já to prostě dám. A dával jsem storyčka, že prostě jo, jsem tady, let's go, pojďme běžet a pojďme si to prostě užít. Jedna z mých, jako tohle byl fakt jeden z mých velkých snů, což bylo vlastně, když jsem byl ty DM běhy, tak jsme dost často koukali i na start a celkově ten závod jako toho půlmaratonu. A vždycky se mi líbilo, jak vlastně vždycky hrajou Vltavu, tu skladbu, asi všichni známe. A strašně jsem jako malej chtěl, abych to zažil, abych prostě běžel při té písničce, protože jako to je fakt hezká písnička, nebo písnička. Vážná hudba, jako, ale prostě jsem přitom chtěl strašně vybíhat nějaký závod. To se mi povedlo a jsem za to jako rád, že jsem to dokázal. Pak už nevyšlo žádný další storíčko. Já teď nebudu nic říkat, já to řeknu až za chvíli v tom videu. Já jsem to nedoběhl a teď si možná říkáte, OK, doběh to možná kvůli tomu, že neměl trénováno. Asi bych to nedoběh, jakože v celku, jako došel bych to, ale v celku bych to určitě neuběhl. To jako si asi pojďme přiznat, že prostě jsem fakt natrénováno neměl. Ale to nebyl ten hlavní, to hlavní, proč jsem to nedoběhl. Stal se mi totiž zdravotní problém. Nechci o tom úplně mluvit, protože to není úplně jako příjemný mně. Pojďme říkat, že jsem si natáhnul sval na noze, i když to tak není. Ale prostě nechci se o tom tady moc bavit.
takže jsem to prostě ani nedošel, jo, což prostě pro někoho by to mohla být jako potupa. I v tu chvíli pro mě bylo fakt jako silný moment to, že jsem to prostě nedoběh. Uběh jsem teda jakoby 3 kilometry a potom to na mě přišlo ten zdravotní problém. Jsem v pohodě, nebojte, nic se mi jako nestalo, byl to jenom, já se o tom nechci moc bavit, ale prostě od toho 3. kilometru už jsem jako chvilka lapo pobíhal a šel a s tím zdravotním problémem jsem došel až na 7. kilometr, kde prostě už to byla taková bolest, že jsem dál běžet nemohl a to byl asi jeden jako z nejsilnějších momentů, co jsem jako zažil v životě, protože já prostě jdu krásně tím tou tratí, ale prostě už to fakt dál nešlo a prostě jsem odešel z té trati a to prostě pro vás asi to zní jako strašně divně, že prostě co, to nedává smysl, však prostě si odešel z trati, no tak co se stane. Jenomže prostě, když na to trénujete nějakých pár tréninků a prostě se snažíte o ten výkon, tak vám to jako ublíží zdravotně, nebo zdravotně, psychicky. Takže jsem vám prostě tady přišel nějaký ten zlomový moment, kdy prostě jsem si řekl, bohužel to prostě už ty 3 kilometry nedojdu. Takže jsem odešel z té trati, tam jsem si sednul na takový schody a počkal jsem na moji mamku, která pro mě přišla a tak. Upřímně dokázal jsem si dost dobře rozmyslet, kde to jako ukončím, protože jsem končil hned u Pařížský a seděl jsem v Pařížský ulici, nebo u Pařížský, takže jsem viděl spoustu hezkých aut a tady mi přijde jako strašně hezký, jak tuto jako celkovou kapitolu těch 100 dní uzavřít a to bylo to, že vlastně sedím tam na takovém kruháči, co je u Pařížský a vidím, že jedou 2 Ferrari, jedou za sebou a koukám, fotím se, to jo, tady máte nějaký fotky, doufám, že to nějak dostanu. A kdo v tom autě nesedí? Sedí v něm Vincent Hejduk, jestli ho znáte, tak ten se baví s Davidem Lou, takže mi to přijde taky jako hezký uzavření celkový té kapitoly, že se mi to tak jako hezky uzavřelo, že vlastně David Lou mě na to jako namotivoval těma jeho videama a tak. A prostě ten den, kdy jsem to jako prostě nedoběh, vidím toho Vincenta a krásně se podle mě ten příběh jako celkově je to takhle jako uzavřel a je to jako strašně hezký a zároveň nehezký moment. Hele, upřímně, jako neměl jsem na to natrénováno, takže bych teoreticky, kdybych došel do toho cíle, tak bych si tu medaili asi ani nezasloužil a to mi přijde jako, osud to asi chtěl, abych to prostě nedoběh a tak mi udělal to, co mi udělal. V tu chvíli určitě spoustu emocí se mnou procházelo a bylo to fakt jako silný moment, který doufám, že si budu pamatovat do konce života a tak. A teď se ještě vrátíme k tomu Instagramu. Protože vy teoreticky až skrz tohle video se dozvíráte, že jsem to nedoběh. K tomu bych se chtěl tak nějak vyjádřit, protože sociální sítě jsou postavený na tom, že tam lidi ukazují svůj perfektní život. Já jsem to tam nedával, protože jsem na tom byl psychicky špatně, protože mi prostě v tu chvíli vadilo, že jsem to neuběh. A proto chci, abyste si nedělali určitě z toho, jako nic z toho, že vidíte na Instagramu prostě, jak se mají jako rodiny skvěle, jak se jako žijou krásný život tamhle v Řecku, jsou prostě na měsíc a vy jako nejedete, vy jedete sotva tady, já nevím, do Prahy, do centra, prostě se podívat jako na výlet. Určitě si z toho nic nedělejte, prostě každý jsme jakoby stejný a zároveň jiný a určitě to není jakoby tím, že by oni nějak měli lepší život, penězma si prostě jako život nezlepšíš a nebo peníze nejsou to hlavní, čím by si měl jako změnit ten život. Hlavně, že si dokážeš užívat moment, který právě zažíváš. A tím bych chtěl jakoby takhle hezky jako vyjádřit to, co jsem celou dobu jakoby asi chtěl, aby si lidi jako mysleli, že prostě sociální sítě jsou jenom o perfektních životech, což je škoda. Mohlo bys tam ukazovat i to špatný. I já v těchto videích vám ukazuju ty špatné věci na cestování, ty špatné věci, co se mi dějou. Asi to nedokážu jako některý lidi, kteří tam dokážou dát ty emoce a tak. Takže doufám, že vás tohle video tak nějak třeba i namotivovalo k něčemu a určitě se nebojte selhání. Já jsem se bál. Je možné, že se mi to tím i vymstilo. Kdo ví. Běžte si za úspěchem a snažte se
dělat něco pro sebe. A jo, já doufám, že to nebude nějak emoční tohle video. I pro mě je to docela složitý tohle udělat. Já doufám, že se vám video líbilo. Můžete ho podpořit klidně lajkem a dejte odběr. Dejte odběr, zvoneček. A my se uvidíme u dalšího videa. Ale co bude náš další cíl? To uvidíme. Vidíme se u dalšího videa. Čau, čau. 2, silný video, silný moment.